Pak tam byl dotaz klimakterium. Když se, no, klimakterium je samozřejmě přechodový mezník, jako je puberta, je důležitý mezník mezi dětstvím a dospělostí, kdy začíná fertilní věk. Ten fertilní věk má takový dvě důležité fáze, to je jaro a léto. Jo, tak bych řekla, že ten dospělý život žen, já si to tak zjednodušu a používám rozdělení na 4 roční období. Jaro, léto, podzim, zima. To je takový, existují komplikovanější rozdělení a já používám tohle jednoduché si svoje rozdělení jaro, léto, podzim, zima. Každý si zima. Umíme představit. Prostě. Tak, známe to. Žijeme prostě ve střední Evropě a jsme zvyklí na 4 roční období. Všichni chápeme, že jaro je spojeno s mládí. To znamená, že jaro odpovídá mladé bezdětné ženě, která se teprve připravuje na vstup do své fertility. V současné době mají tendenci ženy si toto jaro nepřiměřeně prodlužovat. Mm-hmm. A i skrze antikoncepci. I skrze antikoncepci, mm-hmm, samozřejmě. A tím přechodem mezi jarem a létem je první těhotenství, první porod, ten vstup do mateřství. A já jsem konfrontovaná s tím, že jako kdyby jsme v podstatě my dvě tady seděli a říkali bychom, no tak normálně ten přechod je teda 21. června, že na letní slunovrat, a mně to přijde nějak brzo. Co kdybychom to léto udělali až tak od půlky července? Cítíte tu absurditu toho? Jasně. Jo? To znamená, zdraví člověka vychází z určitého souladu s nějakými přírodními zákony. A ty přírodní zákony nám říkají, že jaro má trvat nějakou dobu 3 měsíců a pak má prostě přijít léto a to má trvat taky nějakou dobu 3 měsíců. A klimakterium je období, které odpovídá podzimní rovnodennosti, to znamená 21. září. A taky nějakým způsobem jsme nespokojeni, když už koncem srpna fičí studený vítr. Nebo v dubnu. Tak. Máme aprílový počasí teda, ale sněží. To tam, se nám teďka zima nechce vzdát. Jo? Taky jsme z toho celý jako nesvíží. A klimakterium je v podstatě může přijít takhle brzo a pak přináší stejně tak jako ten studený sichravý konec srpna, nebo ten studený babí léto, že to je takový to období vlastně ženy po 40, tak nechceme, aby hned prostě 5. září prostě bylo 5 stupňů. Chceme si ještě užít těch příjemných 20 stupňů na ty šatičky s tím svetýrkem a chceme ještě jakoby zažívat ty krásné výlety, v tom prostě už trošku jakoby už není to vedro a je ještě to příjemný babí léto. A stejně tak ale by bylo nepřirozené, kdyby už byl konec září, začátek října a my měli prostě 30, jo, nebo vedro, prostě to nechceme, to příroda tohle vůbec to nepovažujeme za zdraví. Takže klimakterium. Nejtypičtější věk pro klimakterium v současné době je 49 let. Mm-hmm. No, je to pomyslná 50, ale ve skutečnosti to je 49 let. Mm-hmm. Je to vlastně sedmičkový cyklus ženský, no, kdy vlastně od těch 42 do těch 49, je to těch důležitých 7 let, těch 7 let, kdy ta žena je v plný síle, svým nejzralejší, většinou bývá i nejspokojenější, mm-hmm, má hotovo už tu práci těch malých dětí, už není tam ta živá s tím plozením, s tím kojením a ta rozrodilá jakoby ženská energie, která bývá často vyčerpávající. Mm-hmm. Takže tady ten věk už bývá takový ty větší děti, kdy už ta žena se zase může věnovat sama sobě a může se připravovat na to klimakterium. A na to klimakterium by měla jít žena trochu připravená. Neměla by jít s pár kily navíc, protože během klimakteria 100% přibere. Pokud nebude úplně vojensky disciplinovaná, tak je potřeba počítat s tím, že ty hormony tam prostě padnou a těch 5 kilo tam někde jako se objeví.
To znamená, je dobrý jít do tohohle věku s nějakou rezervou. Najít tam prostě dobře připravená, dobrý fyzický kondici, ne vyčerpaná a unavená. Není úplně dobrý, to se třeba stalo mně, že jsem v tomhle věku velmi mnoho pracovala, extrémně hodně pracovala. Takže tam jsem to podcenila, jsem měla pocit, že prostě můj samaritánský syndrom, že si musím prostě vzít ty práce, všechny, které ke mně přicházejí, a všechno jsem říkala ano, na všechny prostě nabídky, na přednášky, noční služby a to. Takže jsem udělala tu chybu, tak dávám do placu po naučení. Zkušenost, jasně. Zkušenost, že jsem za to byla trochu potrestaná. A potom mi hodně prudce klesla energie, jo, což není úplně příjemný. Když vám potom vlastně projdete tím klimakteriem a najednou zjistíte, že nemůžete stát z postele, anebo že prostě ujdete, běžně jste byla zvyklí chodit 20 km a najednou ujdete 10 a nemůžete. Tak je dobrý vlastně nějakým způsobem opravdu nepodceňovat těch 7 přípravných let na fyzičku, protože půjdete dolů a je potřeba se stoupat z nějakého nějaký úrovně, v nějaké štíhlosti a v nějaké sexuální i naplněnosti. Je dobrý prostě si užít sexualitu naplno, protože prostě pak najednou to klima, kterým přinese určitou ztrátu sexepílu fyzického, ale i psychického, určitou ztrátu, asi 50% že ztratí orgasmus a člověk ztratí prostě takovou tu jiskru, no, ten pel prostě. Tak je dobrý vlastně, jako když to řeknu, jít do tohohle období, jít dosyta naplněný, no, jako když jdete z restaurace, kde jste se vážně dobře najedli, a víte, že teď už klidně můžete si dát malý pustík. No, že teď už můžete klidně. Jako, no. Ale jakmile tam ta askeze přijde moc brzo, tak pak může tam vzniknout takové pachuť jakoby ztráty, nedostatku. Jo?